Tento semestr, vlastně tento rok, je ve fyzikálních čtvrcích věnován hodně astronomii, která je možná trošku jednou z matek, a matka bývá jenom jedna. Ano, ano, jedním z činitelů při vzniku fyziky a stále je to významné odvětví, které my fyzici považujeme na trochu drze, ale ne úplně drze za součást fyziky. A proto ta minulá přednáška se týká astronomie, ta příští také. A dneska dovolte, abych vám nepředstavil, abych připomněl, že pan architekt Havlíček byl tady jako před třemi lety s přednáškou, teď je tady zas na aktuální téma vesmírné struktury největších rozměrů. Musím tomu říct, že vždycky, že mě to vždycky trošinku vadilo, kdy v těch největších měřících se nacházely nějaké nehomogeny, když z takového toho první přece mělo být, že vesmír bude homogenní, ale nicméně dovíme se, když jí prostě předává slovo. Tak dobré odpoledne, děkuji. Jsi tady... Tak. Jmenuji se Ivan Havlíček, přijel jsem ze Zlína a budu povídat o tom, jak vypadá vesmír v těch úplně největších měřítkách, které dnes můžeme pozorovat. A to v měřítkách nejen tam, kam vůbec do největších vzdáleností dohlédneme, ale v těch vzdálenostech i takových, kde vlastně už nemůžeme přes ty blízké struktury rozpoznávat to, co je dále. Není to takový pohled někam zvenku do nějakého uzavřeného prostoru, abyste si představovali, ale je to vlastně pohled od prostředka zevnitř z místa, kde je zeměkoule, sluneční soustava, na všechny strany do vesmíru, kam vůbec můžeme dohlédnout. A pokusím se povykládat o tom, jaké problémy při tomhle pozorování můžeme vůbec mít. Většina z vás určitě ví, že sluneční soustava a zeměkoule, místo, odkud pozorujeme, je součástí Mléčné dráhy. Mléčná dráha je taková struktura hvězd, prachu, různých mlhovin, která je už sama od sebe velmi rozsáhlá, obrovská, téměř nepředstavitelná, pokud nepřejdeme k nějakým zjednodušením. A v té mléčné dráze, což je takový disk, se nachází Slunce ze sluneční soustavy někde v části celého toho disku. Ten disk je velmi rozsáhlý, velmi velký. Problém je, že pokud se budete chtít dívat někam do vesmíru dál, mimo tady ty blízké oblasti, mimo hvězdy a mlhoviny, které máte v tom bezprostředním okolí, tak se můžete dívat buď nad rovinu té galaxie, nebo se můžete dívat pod rovinu té galaxie. Pokud byste se chtěli dívat ve směru tady toho talíře, tak přirozeně tam vám už dělají problém ve výhledu ty blízké struktury, jednak ta spirální ramena, plné různého prachu, plynu a takových těch věcí, které vám umožní spatřit galaxie v tom vzdálenějším prostoru. Tady je to ukázáno ještě na takových možná názornějších obrázcích. Na tom horním je vlastně místo, odkud se díváme, a je tam promítnuta taková souřadnicová síť, čili když budete znázorňovat galaxii nebo mléčnou dráhu v nějakých souřadnicích, které se
váží na místo, odkud se díváme, čili v galaktických souřadnicích, tak počátek těch souřadnic je směřován k jádru galaxie a vlastně ta rovina je daná rovinou Mléčné dráhy. Tady máte ten pohled ze zhora, čili jsme někde v jednom ze spirálních ramen. Jsou tady ramena, která jsou pojmenována podle souhvězdí, do kterých se promítají. A tady tento obrázek odpovídá zhruba tady tomuto pohledu zhora kolmo na galaktickou rovinu. Sluneční soustava se nachází v takové místní bublině. Ta bublina je zhruba velká asi 1000 světelných roků. Když bychom se podívali v řezu kolmo na tu galaktickou rovinu, tak to je vlastně takový komín, taková díra. A tady v tomto směru je to zhruba tak si okolo nějakých 500 až 1000 světelných roků. A můžeme se dívat tím komínem nahoru a dolů. Ta poloha sluneční soustavy je dost zvláštní, že je zrovna uprostřed takovéto bubliny, ale to blízké okolí nám víceméně spíš napomáhá v tom, abychom uviděli ty struktury, které jsou vzdálenější. V současné době ta Mléčná dráha je rozpoznána jako taková velmi rozsáhlá a rozmanitá struktura. Když bychom srovnávali Mléčnou dráhu s galaxiemi nebo s těmi strukturami, které jsou jí podobné a které jsou v naší bezprostřední blízkosti, tak většinou běžnými dalekohledy, kterými pozorujete v vizuálním oboru očima, tak uvidíte takovouto část, takovouto spirálu. Když byste k tomu přidali rádiový obor, tak ten objekt se vám zvětší. Záleží na tom, o jaký typ galaxie jde, ale u galaxií těchto spirálních se zvětší zhruba ještě minimálně o jeden svůj průměr na každou stranu. A podle dalších proměřování a dalších pozorování, která už se kombinují nejenom v tom viditelném a rádiovém oboru, je možné usuzovat, že ta galaxie má okolo sebe ještě další velmi výraznou složku, což je složka takového galaktického halo z temné hmoty. A vlastně celé by se dalo říct, že je to naopak, že ta galaxie je spíš usazena v té obrovské bublině nebo v té obrovské kouli temné hmoty a je tam spíš jako něco takového, co označuje její jádro nebo její střed. Ty odhady vzdáleností, teď když bych vzal tady tento viditelný průměr, tak ten se pohybuje zhruba v nějakých, tady tahle ta část, tak ta se pohybuje zhruba asi na průměr nějakých 100 000 světelných roků. Tam můžete najít hvězdy, můžete tam najít prachové struktury, můžete tam najít všechno takové to běžně známé z té amatérské pozorovací astronomie. Když potom bychom celé tohle rozšířili ještě zhruba na nějakých, ten odhad je u naší galaxie asi 160 až 200 tisíc světelných roků, tak tam už jsou jenom vodíková mračna, která jsou viditelná v tom rádiovém oboru. A ten odhad temné hmoty, tak ten se odhaduje, ten průměr se odhaduje zhruba na nějakých 300 až téměř 600 jako maximální odhad tisíc světelných roků. Čili vlastně z té naší struktury, z té naší galaxie Mléčné dráhy máme bezprostřední šanci vidět naprosté minimum. A navíc ještě, když si představíte, že se na tohle celé díváte od někud
zevnitř, z prostředka, tak vám na výhled tady do těchto oblastí jako brání ty blízké struktury, které vlastně jsou pro většinu toho pozorování neprostupné. Už třeba z té naší polohy máme velký problém prohlédnout na něco, co se skrývá ve směru toho galaktického jádra. Ten obrázek jsem tady zařadil schválně jako takový začátek pro vůbec uvědomění si měřítka, v jakém se začne pohybovat. Čili galaxie jako taková se může jako jednotka říct, uvažovat, co se týče velikosti, zhruba do nějakého v tom viditelném oboru 100 000 světelných roků, v tom až neviditelném gravitačním oboru temné hmoty až téměř 500 000 světelných roků. Tady je ten zmiňovaný obrázek celé oblohy v galaktických souřadnicích. Tak to je rovina Mléčné dráhy, někde do souhvězdí Štíra se nám promítá galaktické jádro a většinu těch souhvězdí, které tady jsou, tak my známe vlastně tuhle část. Tohle je část jižní oblohy. Už na počátku minulého století, dnes už by se dalo říct, že je to téměř před 100 lety, vlastně s rozvojem velkých dalekohledů, s rozvojem velkých zobrazovacích strojů, které s využitím fotografické techniky dělají takový průlom v poznávání těch vzdálenějších oblastí, se od 20. let astronomové začali zabývat objekty, které jsou vlastně mimo Mléčnou dráhu. A podle Edwina Hubblea, který publikoval jeden z prvních takových seznamů galaxií a takové klasifikace galaktické, které byly na dlouhou dobu základem pro vůbec galaktický výzkum a pro studium tady těchto objektů, už jenom to první rozložení, o kterém jsem tady hovořil, bylo evidentní, že vlastně to jsou objekty, které jsou mimo Mléčnou dráhu. Vidíte ale, že to, co je tady znázorněno, tak to jsou vlastně jednotlivé objekty, jednotlivé galaxie, které v těch 30. letech vůbec mohly být pozorované a rozpoznané jako samostatné galaktické objekty. Tady v těchto místech, samozřejmě, kde jsou namalovány toho galaktického pólu ty černé tečky, takové útíky, tak tam vlastně bylo nalezeno těch galaxií nejvíc. Čili tam, ne proto, že by jich tam bylo nejvíc, ale protože tam máme víceméně nejlepší výhled. Už od dob, kdy astronomie začala používat dalekohledy vůbec, od takového toho století hledání komet, vlastně 18. století, kdy Charles Messier začal vyhazovat ty objekty, které by se mu s kometami mohly plést do svého prvního, vlastně dneska téměř nejslavnějšího amatérského katalogu Messierova, tak byly známy takovéto oblasti na obloze, jako je tahle souhvězdí Panion, ono potom pokračuje do Vlasu Bereniky, kdy těch mlhovin nebo takovýchto obláčků je velké množství a dokonce Messier jich tady v té paně asi 12 nebo 15 postupně rozpoznal a označil, jako protože oni jsou hodně blízko a jsou velmi výrazné. To jsou viditelné i dalekohledy malých průměrů a
Teprve v minulém století právě takovým tím systematickým průzkumem, který byl založený na proměřování vzdáleností, na fotografování, proměřování poloh, tak astronomové zjistili, že tyto objekty nejenže se nacházejí v jednom místě oblohy, ale že oni spolu souvisejí i v prostoru. A spolu souvisejí v prostoru tak, že když bychom si ve většině těch obrázků jako budu vždycky vycházet z toho, že se na celý ten vesmír díváme z našeho místa, to znamená od prostředka. Když bychom si umístili tu sluneční soustavu z naší galaxii někam dovnitř tady tohoto grafu, tak v různých směrech můžete prostorově nacházet různé hustoty těch galaxií. Ta kupa galaxií v Panně je první taková obří kupa, která má několik velkých galaxií. Tady je uváděno, že asi 160 těch obřích, jako zhruba tak srovnatelných velikostí a měřítkem s naší galaxií, s Mléčnou dráhou, ale neznamená to, že ty galaxie jsou všechny stejné. A potom je tam ještě velké množství menších objektů, které se na ně různě vážou. A celé tohle uskupení je vlastně takovým jedním velkým místem v prostoru, které je vyplněno těmi galaxiemi víc než jeho okolí. Čili už od vlastně první poloviny minulého století bylo astronomům známo, že ty galaxie nejsou tím posledním, co by se v vesmíru nebo v tom prostoru mohlo nějak zhlukovat, nějak strukturovat, protože už tyto útvary také dál vytvářejí další vyšší struktury, které se mohou logicky potom také samostatně pohybovat, vyvíjet a dostaneme se k tomu, jak. S rozvojem potom pozdějších zobrazovacích technik, a zejména teda astronomie, která je založená na pozorování prováděné mimo atmosféru, na infračervené astronomii, na astronomii v Rengenovém oboru, se u tady těchto kup a těch objektů, které se takhle zhlukují, když to vrátím zpátky, v té viditelné oblasti, vidíte jenom jednotlivé samostatné galaxie. Když si vezmete rentgenový obor, tak v celé této oblasti se vám objeví takovýto obrovský flek, jako který je různě hustý a v jádru je vlastně nejhustější, nejžhavější, jako je to mezigalaktický plyn, který je nahuštěný nejvíc okolo tady těchto dvou objektů, okolo galaxie 86 a galaxie 84, to jsou tady tohle jádro. A je z toho zřejmé, že vlastně ty galaxie nejsou tím jediným, jako co v té kupě hraje nějakou podstatnou roli. Čili je možné hledat ty struktury ještě na vyšších úrovních a v současné době je jasné, že bude určitě důležité propojovat data nejenom z té třeba infračervené nebo vizuální oblasti, ale je nutné do toho zahrnout i pozorování tady těchto mezigalaktických struktur, které dnes jsou teprve mapovány. Tohle je, když vlastně vyloučíte hvězdy, které jsou blízké, a vyloučíte hvězdy těch samotných galaxií, tak pořád ještě zůstává galaktický plyn a tady je vidět
to halo, které je okolo jednotlivých složek, okolo jednotlivých těch obřích galaktických soustav. Pro měřítko naše galaxie, nebo galaxie Mléčná dráha, má zhruba v té viditelné oblasti na průměr asi tak těch 100 000 světelných roků. Je to jedna ze tří obřích galaxií, které tvoří místní skupinu. Ty další dvě jsou ještě galaxie v Andromédě, to je asi dvakrát veliká, ve vzdálenosti asi 3 miliony světelných roků. A pak ještě do trojice patří velká mlhovina v trojúhelníku, galaxie M33, která je zhruba stejně srovnatelná jako Mléčná dráha velikosti. Každá takováto struktura má řádově několik stovek miliard hvězd. A teď, když se podíváte do toho souhvězdí Pavy, do tady této obří kupy, tak tam takovýchto objektů je přibližně asi 160 rozpoznaných. Jádro té galaktické kupy je od nás vzdáleno asi 55 milionů světelných roků. Takže v této vzdálenosti už se velmi obtížně dohledávají takové slabší struktury, jako známe třeba u galaxie v Andromédě, průvodce, které jsou vidět jako 32 a NGC 205, což jsou takové malé obláčky, ale tady u těchto velkých v této vzdálenosti jako už prostě takovéto měřítko nemáme šanci pozorovat. Znamená to, že když půjdeme dál a dál jako do vesmíru, do větších a větších vzdáleností, jako tak vlastně tím výběrovým efektem, který při tom zobrazování hraje dost velkou roli, se nám budou ty drobnější členy a ty jednotlivé menší struktury vlastně ztrácet. Tady je výhled, který je takovým pohledem, jak se budeme dostávat z naší galaxie, z místa, kde jsme ve sluneční soustavě, ven mimo do toho blízkého vesmíru. Tady teď je mlhovina Orionu 240, tohle je koňská hlava, také promítnutá do Orionu. Tohle to celé vzadu v pozadí je Mléčná dráha, veškeré hvězdy, jako které tady jsou, jako tak to jsou vlastně hvězdy, které jsou součástí Mléčné dráhy. Mlhovina Rosetta. Tohle to by měla být pravděpodobně mlhovina Krabí. Bíkovi. Vidíte, že teď se budeme otáčet, ten pohled se dostane až ke galaktickému jádru. Ty mlhoviny to jsou vlastně takové blízké objekty, které se nacházejí v rovině galaxie. Některé jsou pozůstatky po vyhořených hvězdách, některé jsou zase naopak materiálem, ze kterých se teprve ty hvězdné struktury budou utvářet. Čili teď se dostaneme mimo Mléčnou dráhu, několik satelitů, tohle by měla být Magellanova mračná. Tohle to je slibovaná galaxie v Andromédě s těmi dvěma průvodci, kteří jsou viditelní. Tohle to je galaxie v trojúhelníku, 33. Tam je, teď jsme proletěli nějak fiktivní mlhovinou, která v tom trojúhelníku určitě je, ale nevím, která to konkrétně byla. Teď se dostáváme, tohle to bylo 81, 82 ve velkém vozu. Tohle to je na druhé straně průhled 51.
Že to jsou všechno takové ty blízké mesiérové objekty, jako které jsou vidět běžnými dalekohledy. A celá ta prezentace končí pohledem, výhledem do té galaktické kupy v Pani. Čili tohle bylo takové blízké okolí, které ještě tak do 60. 70. let minulého století bylo popisováno jako něco, co víme, že v tom vesmíru jsou galaxie různě nastřádány, různě rozházeny, ale hledat v tom nějaké struktury vlastně bylo mimo možnosti pozorovacích technik tehdejší doby. Čili mapa někdy ještě tak ze 70. let minulého století toho velkého vesmíru vypadala zhruba takto. Tady je uprostřed naše galaxie s Mléčnou dráhou, tenhle chumáč je ta kupa galaxií v Paně. Ve vzdálenosti zhruba, když bychom si vzali krabici objemu velkou asi miliardu světelných roků, jako byl kompletně celý vesmír, který jsme byli stavu pozorovat. To, že jsou někde nějaké další struktury, bylo vlastně nemyslitelné pro pozorovací astronomii až zhruba téměř do nějakých 90. let minulého století. Vidíte, že tady jsou ale už rozpoznány a popsány takové vlákna a různé stěny, které se promítají do různých částí oblohy a podle souhvězdí, do kterých se to promítá, tak jsou pojmenovány. Ty velké bubliny jsou paradoxně popisovány až na základě vlastně spíš těch současných prohlídek nebo těch zpracování těch současných dat, jako která se zhromažďují za posledních tak asi 10 let, protože mnohem lépe se popisují ty objekty, kde je něco vidět, než prostor, ve kterém se nic nenachází. Tohle je takový deskriptivní obrázek, jak vypadá ten náš blízký vesmír. Je to zpracováno podle dat známých do roku 2002-2005. Objem toho prostoru je nějakých 150x300x190, takhle jsou veliké tyto příčné řezy. Vidíte, že tady uvnitř je někde kupa, velká kupa v Paně, velká kupa v Kentaurovi a my jsme velmi blízko té velké kupy v Paně. Vždycky tu naši galaxii byste našli na tom snímku uprostřed. Či tady už z tohoto je možné si udělat obrázek, jak vypadá taková bublinová struktura, když půjdeme do určitého měřítka těch galaktických společenství nebo galaktických hnatků. Astronomové velmi rychle zjistili, že pokud chtějí tady tyto struktury a tady tyto rozsáhlé prostorové útvary popisovat, tak úplně stejně jako když popisujete nějaké místo na Zeměkouli nebo ve sluneční soustavě nebo v galaxii, tak na to máte odpovídajícím způsobem přichystané a vlastně zjednodušené zobrazovací metody, souřadnicový systém, tak pro tady tuto soustavu byla zvolena rovina, která vychází z těch nejhustších struktur, které jsou v tomto blízkém měřítku. Tady je průměr celé té oblasti asi miliarda roků světelných a
je to podobně zvolený systém na podobné logice, jako když budete popisovat něco, co se děje ve sluneční soustavě, tak za základ je brána rovina oběhu planet v té sluneční soustavě, po případě, když vás bude zajímat, co se děje vůči zeměkouli na obloze, tak si zvolíte za základ třeba rotování zeměkoule, tak pro galaktické objekty je výhodné si zvolit za základ rovinu galaxie. A pro popis tady těchto velkých struktur byla zvolena rovina, která vychází z těch struktur, které jsou nejhustší při různých řezech, které by se v tom blízkém okolí mohly nalézat. Když se budete dívat do vesmíru tím směrem mimo galaxie, jako do těch velkých vzdáleností, tak při tom zobrazování se budete dívat v takových kuželích, které mají střed někde v naší galaxii. Tady v tomto kolmém směru je velký problém něco vidět díky galaxii, dost podobný kužel výhledově jako vznikne i na druhou stranu. A do určité vzdálenosti můžete ty struktury galaktické rozpoznávat, je možné mapovat, je možné je popisovat co do rozlehlosti, a pak existuje určitá hranice, jako kdy už nemáte šanci pozorovat něco, co je dál. Je to takový podobný efekt, jako když byste byli třeba uprostřed lesa, tak do nějaké vzdálenosti vidíte jednotlivé stromy, ale určité hranice prostě vidíte, že těch stromů je tolik, že už za nimi nevidíte ty další. Můžete maximálně tak předpokládat, že za nimi ještě další nějaké stromy jsou, ale už nevidíte, jak vypadají a jestli tam náhodou není něco jiného, jako a jestli tam třeba někde ten les nekončí, ale prostě podle toho, jak ten les je rostlý, tak v určité vzdálenosti ten výhled prostě skončí, protože vám v tom výhledu brání to, co je mezi tímto horizontem a mezi vámi jako pozorovatel. Takže tady ta hranice v tom výhledu pro většinu těch pozorovacích technik, které jsou v současné době k dispozici, je někde na horizontu kolem asi 2 miliard světelných roků. Různé přehlídky se dostávají různě daleko, ale ne příliš daleko z této hranice. Ještě další věc, je velký problém určovat vzdálenost v jednotkách, na které jsme zvyklí, čili v jednotkách délkových, jako jsou kilometry, nebo jako jsou světelné roky, nebo jako jsou parseky, protože ta vzdálenost v těchto vzdálenostech se vlastně velmi obtížně kalibruje. Co se dá změřit, co se dá velmi přesně zjistit, je rychlost, jakou se ty objekty pohybují. A proto se ty vzdálenosti velmi často neoznačují nějakými délkovými jednotkami, ale jenom příslušnou rychlostí. Po případě ty délkové jednotky jsou vztažené na rychlost, kterou jsme schopni pozorovat. Taková vsuvka do těch úvodních jenom vstupních informací. Kromě toho, že ty objekty v tom vesmíru jsou, tak oni se ještě různě chovají. Mohou se také pohybovat. A mohou se pohybovat různě. Na různých vzdálenostech se pohybují různě rychle. Na to, že se vzdálené objekty, vzdálené galaxie od nás vzdalují tím víc, čím jsou
dál, tak na to astronomové přistoupili už někdy v těch 30. letech minulého století. Tento vztah je popsán Hubbleovým zákonem a až do současnosti můžete vysledovat velice zajímavou historii proměřování právě tohoto způsobu vzdalování. To historie měření hledání Hubbleovy konstanty. V současné době je ta konstanta, která udává rychlost vzdalování vzdálených soustav, vzdálených objektů, určena na asi 73 km za sekundu na megaparsek a je to vlastně údaj, který vám určuje, o kolik se zvětší rychlost vzdalování objektů, když se vzdálíte od nás o 1 megaparsek. Čili za tyto velké vzdálenosti, jako pokud se budeme zabývat nějakými stovkami, miliardami světelných roků, tak tam už se dostaneme pouze s nějakou rychlostí vzdalování, co se týče určování vzdálenosti. A byl velkým problémem v 80. letech minulého století takový zajímavý objev, kdy tady sedm mladých astronomů, kteří dostali potom na jedné konferenci takové označení jako sedm samurajů, přišlo s velmi zajímavým zjištěním, že existují oblasti vesmíru, které se vzdalují a pohybují různě rychle. Nalezli oblast tady v této části jižní oblohy, to mezi Zajícem a lodí Argo, je jižní trojúhelník, tady je lodní kýl, a v této části oblohy se objevily galaxie, které vlastně všechny směřovaly jakoby do jednoho místa. A do jednoho místa, ale obrovskými rychlostmi. Když se tam snažili tito astronomové najít nějaké nahloučení hmoty nebo nějaké takové cokoliv, co by ty galaxie přitahovaly, tak vlastně to místo bylo prázdné. Tam nebylo nic. Kousek od toho dál za touhle částí oblohy, ale zhruba ve dvojnásobné vzdálenosti, se nachází ta zpátky. Tady tahle ta část, taková ta obří nahloučenina, tady je někde popisována tady v této části kupa Shapley a ten směr, kam se ty galaxie popisované těmi sedmi samuraji dostávaly, tak byl tady někde v této bublině. Ten výzkum začal někdy v 80. letech. Tuším, že začátkem 90. let jeden z nich, pan Dressler, o tom napsal takovou nádhernou knížku, která má velmi pěknou obálku. A je tam popsáno, jak astronomové přišli zase znova na něco, co se zdálo do té doby neuvěřitelné. Jakože i v těchto obrovských strukturách jako mohou nastávat tak nerovnoměrné pohyby, které potom způsobují, že celá naše galaxie se pohybuje směrem k té kupě v souhvězdí Panny rychlostí asi nějakých 390 km za vteřinu. Ale celé tohle letí tímto směrem tady do téhle oblasti, kde není vůbec nic.
rychlostí ještě asi 700 km za vteřinu. V těch velkorozměrových strukturách tady nějaké stovky kilometrů za vteřinu jako není nic neběžného. Nešťastné na tom je, že to jsou vlastně všechno místní pohyby. Že když si vezmete takový ten řez supergalaktickou rovinou, jak jsem hovořil o těch největších souřadnicích, které vůbec existují, a vykreslíte si z obrovského množství pozorování rychlostní pole těch pohybů galaktických, jako které v každé té části prostoru musíte samozřejmě zaznamenat a zjistit, kolik těch galaxií tam je, jak se pohybují, jaký pohyb převládá, jako vyloučit z toho nejrůznější vzájemné tetelení těch soustav, tak to, oč šlo, je tady tohleto místo, kde paradoxně sice ty rychlosti jsou největší, ale není tam největší hustota hmoty, která by byla v tom místě nalezená. Tady v celé této soustavě ta sluneční soustava s galaxií je prostřed, protože tak to je to zvolené. Ještě hodím zpátky. Tady je jeden takový důležitý údaj, který jsem, protože si nepamatuju všechno, tak jsem si to na ty obrázky napsal. Naše galaxie se pohybuje řádově v hmotnostech asi 10 na 11 hmotností Slunce. A celý ten důvod, nebo celý ten velký atraktor, na který přišlo těch 7 samurajů, tak by měl mít takovou hmotnost v tomto měřítku, aby způsobil tady tyto pozorované pohyby, ještě o 6 řádů vyšší. Čili není to, když jsem ukazoval galaktickou kupu v Paně, kde je těch členů 160 nebo 200, tam jsme posunutí o nějaké 2 řády. Tady jsme posunutí o 7 řádů, no, o 6. Čili to je měřítko někde úplně jinde. Čili tohle je důležité vzít v úvahu, jako pokud se budeme zabývat pod těmi strukturami, které jsou trochu vzdálenější. Tady je taková zobrazená struktura vycházející z naměřených napozorovaných dat, vytvořená vším v roce 2005 v Max Planckově institutu a jsou zde v té blízké oblasti zhruba do té miliardy světelných roků na průměr vyskládány, vykresleny ty blízké galaktické struktury. Vidíte, že ta vlákna, která jsou tady takto nakreslené, tak mají takové světlé uzlíky, jako to jsou právě ty kupy galaxií. A ty červené propoje, taková ta pavoučí vlákna, jako tak to jsou propoje horkého plynu a do tohoto zobrazení byla už zahrnuta také některá pozorování známá z pozorování temné hmoty, která by měla tvořit základ celé tady této pavoučí struktury. Teď řeknu něco o přehlídkových projektech. Těch projektů je v současné době velké množství. Já se zmíním jenom o 3 takových základních, protože těch přehlídek oblohy jako podle toho, na co se zaměřují, je v současné době mnoho, také podle toho, co se snaží nalézt, jakými přístroji se pozoruje. Ale základem pro tady to velkorozměrné
snímkování těch velkorozměrných struktur byl projekt, nebo je v současné době projekt pořizovaný v mikrovlnné oblasti, který je označován jako 2MAS a je to projekt, který měří v těchto vlnových délkách, měří objekty, které se pohybují vlastně mimo naši galaxii. Ten projekt probíhal 4 roky, byl ukončen v roce 2001, probíhal ale na celé obloze, což je víceméně rarita, protože vlastně žádný jiný projekt neprobíhal takto detailně a v celém rozsahu celé oblohy. Byl prováděn 2 dalekohledy, jeden dalekohled byl na severní polokouli, poblíž Kitt Peaku. V Arizoně druhý dalekohled byl v Chile, to je tady tato kopule. Oba dva dalekohledy byly stejné, na průměr mají 1,30 m. A tady vidíte porovnání zhruba stejné oblasti. Přehlídek, které byly předcházející, jako tohle je ta infračervená a tohle je družicový systém IRAS, který ještě tam bude také zmíněn. Čili je to víceméně vlastně velmi detailní snímkování a vyhledávání spektr velmi vzdálených objektů. Tady je při galaktických souřadnicích, po případě při tady takovémto zobrazení, kde Mléčná dráha je promítnutá sem, aby zde byly lépe patrné jako ty mimogalaktické struktury, tak jsou tady zobrazené blízké zdroje, které pocházejí z naší galaxie. Vidíte, že většinou tam jde o nějaké hvězdné objekty, tady jsou Magellanova mračna, galaktické jádro. A když se tohle všechno vyloučí, jako odfiltruje se ten blízký pohled na vesmír, jako tak vám z toho vesmíru zůstává takováto struktura. A vidíte, že není potřeba jít ani do nějakých příliš matných nebo slabých jasností těch objektů, jako už z tohoto je patrno velké množství těch blízkých objektů. Tady jsou některé ty struktury popsané. Mluvil jsem o té galaktické kupě v Paně, tak tady ta tvoří takovouto velkou stěnu nebo takové vlákno. Tady je část té kupy ve vlastně Bereniky. Tady je třeba zase ta blízká skupina v Sochaři. Většina těch útvarů jako stvoří takovéto propojené struktury, taková vlákna, o kterých jsem už ukazoval, mluvil na těch předchozích modelech. Ta představa, že když bychom si vzali vesmír, který je v té naší blízkosti a smířili jsme se s tím, že hvězdy nejsou rozmístěné ve vesmíru rovnoměrně, tvoří galaxie. Dobře, galaxie ty tvoří zase nějaké kupy, ty kupy se zhlukují do takovýchto nadkup
ale tam už někde by to konečně mělo skončit. Jako ta očekávaná rovnoměrnost rozvrstvení těch útvarů ve vesmíru jakoby měla už konečně někde nastat. Takže z tohoto, co víme a je dneska rozpoznáno jako to největší, co jsme napozorovali zhruba tak před nějakými 10 lety, se velmi snadno potom vykreslí takovýto model, že když si vezmete průměr toho vesmíru na 10 miliard roků, což je tak asi to, co odpovídá dnes viditelnému horizontu toho vesmíru, jako tak by to mohlo vypadat aspoň takto rovnoměrně. Bohužel musím vás zklamat, protože takto to není a takto to zase nevypadá. Tady je ukázána ta oblast až do průměru zhruba nějakých půl, myslím, že to je asi 1,5 miliardy světelných roků. Ono to začíná v nějaké viditelné oblasti, která je zobrazena modře. No, já si myslím, že se vrátíme k tomu, co tam bylo. Vy jste se ptal na to, jak zjistíme, co je za tím jádrem. No, my to nezjistíme. To je to, co je za jádrem. To, co je za jádrem galaxie, tak to je prostě pro vás neviditelné. V vesmíru jsou takové věci, které nevidíme. Takže počkáme nějakou dobu. No, ano, že bychom si tam doletěli jako a pak se na to podíváme z druhé strany, ale svým způsobem ano, jako, takhle by se to taky dalo, ale nejsem si jist, zda bychom dokázali být tak trpěliví. Je tam už třeba v té galaktické astronomie, když jsem začínal těmi různými malými objekty, těmi trpasličími galaxiemi, které mohou být jako nějaké doprovodné nebo průvodní objekty jako té naší velké struktury, tak třeba obří taková trpasličí galaxie, jedna z těch velkých té naší, která je promítána pro nás do souhvězdí Střelce a čili je někde za tím jádrem, tak ta byla objevena až na konci 90. let minulého století vlastně rádiovým způsobem. Do té doby se prostě o ní vůbec nevědělo. Protože tam jsou oblasti, které prostě jsou neviditelné, které musíme se s tím smířit, že je potřeba v té astronomii počítat taky s tím, že může být něco dál někde v místech, jako kam se prostě nemůžeme podívat. A to stopnu. Když se budeme snažit mapovat vesmír v těch vzdálenějších a vzdálenějších a vzdálenějších oblastech, tak to nejjednodušší, co můžeme udělat, je rozdělit podle rychlosti vzdalování těch objektů všechno, co na obloze vidíme, a pak pro ta jednotlivá vlastně takto rychlostí rozdělená pole můžeme dostat různé obrazy té oblohy, té samé. Čili tohle je něco, co se téměř nehýbe.
to je to strašně blízké. Tady je celooblohové promítnutí jako v těch galaktických souřadnicích, když se budete dívat na rychlost vzdalování, jak se mění, tak se vám tady budou objevovat ty vzdálenější a vzdálenější objekty. A taky tady máte obraz, oblohy, obraz toho nebe do až téměř nějaké, to asi 6% rychlosti světla. A tady, když se ten údaj objeví někde kolem těch 250-300, jako, tak se ta obloha rozdělí na dvě části. Jedna, která se k nám přibližuje, druhá, která se k nám vzdaluje, a to je způsobené rychlostí sluneční soustavy v té galaxii. Protože půlka oblohy letí k nám, půlka oblohy letí od nás. To je vlastně teď někde v tomto místě. Jo, to bylo, že prostě ta obloha se rozdělí jako na dvě různobarevná pole, a potom, když půjdete v těch rychlostech dál a dále, tak už ty struktury se budou různě vyjevovat, pohybovat do jiných vzdáleností. Zhruba někde té desetiny rychlosti světla to celé splyne a tím vlastně to zobrazení končí, protože tam už potom jsme skončili v té hranici, jako do které můžeme ty struktury ještě rozlišit. Jinak celé tohleto je zpracováno mnoha dalekohledy, které pracovali souběžně na jednom projektu po dobu 3 roků, a je to kombinováno ze 4metrového dalekohledu, 1,5metrového dalekohledu, potom ten 4metrový dalekohled, který provádí zajímavou přehlídku, ten tady budu ten anglo-australský ukazovat ještě v detailu. Tohle je celooblohová přehlídka, i když vidíte, do jakých výseků se vůbec může dostat a prohlédnout, která probíhá v současné době od roku 2000. V současné době už běží třetí kolo od poloviny loňského roku, které je rozvrženo až do roku 2014. Ten dalekohled, je to špičkový fotografický dalekohled, který pracuje v režimech, pracuje jak teda v zobrazovacím režimu, tak pracuje jenom jako spektroskop. Ten dalekohled má průměr 2,5 metru. Tady tohle je sekundár, který má nějakých, je tady někdo napsáno, 1,8 cm, a je to zapalené do takové krabice, která se pohybuje nezávisle na celém tom přístroji, aby náhodou se cokoliv z pohybů toho krytu jako nepřenášelo do té optické soustavy. Rovina, do které se zobrazuje, ohnisková rovina je velká na průměr 70 cm. Takže ten dalekohled zhruba asi na 70 cm, možná tolik, asi na takhle velkou plochu zobrazuje výseky oblohy, a tady v těchto klínech, jako které jsou vybrány podle toho, kam se vůbec můžeme na obloze podívat, tak jsou zobrazovány galaxie, kterých je zhruba asi 1 000 000, zhruba 120 000 kvazarů, a tyto objekty jsou zobrazovány neustále dál a dál a dokola. Proč tomu tak je? Protože tím, že když něco takového děláte 10 let a neustále jako jdete na ty samé objekty znova a znova, tak můžete zpřesňovat údaje, které z toho získáte. V
Veškeré ty katalogy, které probíhaly v průběhu toho minulého století, měly jednu takovou zásadní chybu nebo nepříjemnou vlastnost, že oni byly přesné v době, kdy byla napozorována data, ale s ohledem do minulosti a do budoucnosti potom už samozřejmě rozptyl tady těchto informací je jejich použití znevýhodňovat. Tento projekt tím, že neustále prochází novým a novým proměřováním týchž objektů, tak vlastně získává velmi přesná data o tom blízkém okolí. Hranice celého toho horizontu, hranice celého toho výhledu tady někde je zhruba tak asi kolem těch 2 miliard roků v současné době. Tohle to je druhý přehlídkový projekt, který probíhal na tady tomto 4-metrovém dalekohledu. Vidíte, že původně ten dalekohled byl způsoben pro fotografování, podobně jako třeba palomarský dalekohled, tak měl tady v tom ohniskovém tubusu místo pro pozorovatele. Dneska je tam osazen elektronický zobrazovací systém a je to vlastně taková 3D mapa, která zpracovává dva výseky, jako jeden výsek na jižní obloze, jeden výsek na severní obloze, ale galaktické. Tak to vypadá ten výhled. Opět jsme se dostali někam do vzdálenosti až téměř ke 3 miliardám světelných roků a vidíte, že dál už prostě ta data chybí, protože tam už ten výhled je schován za tím, co je viditelné v tom bližším okolí. Opět tady jsme se dostali na nějakých asi 250 tisíc objektů, ale ta hranice jde na mnohem slabší objekty kolem asi 20. hvězdné velikosti. Tohle to je projekt, který probíhal v roce 2001 až 2005 na dalekohledu Sliding Springs a je to vlastně projekt, který v současné době je jednou takovou nejzajímavější nebo nejpropracovanější prostorovou prohlídkou. Tady tohle jsou řezy té struktury galaktické v určitých vzdálenostech a vidíte, že ty klíny jsou tam také. Tohle jsou obrazy, které se snaží nabídnout takový celkový pohled. Tohle to je už zobrazení většiny těch objektů, které byly napozorované, čili tady ta struktura se musí samozřejmě v mnohem detailnějším zobrazení potom dá rozklíčovat, tohle to už je téměř nečitelné. Tady je srovnání těch jednotlivých 3 předchozích prohlídek, tohle to je ten projekt dvoustupňového pole, který má jeden klín na jižní galaktický pol, jeden na severní. Tohle to je ten projekt slonovy přehlídky s tím obrovským foťákem 2,5-metrovým, jako který je usazený na severní polokouli, čili na té severní části oblohy, tak tam je velké množství objektů, do té jižní jako má jen 3 takové úzké výseky. Tohle to je výhled toho 6-stupňového pole, čili tady se zabírá téměř polovina oblohy,
Tento klín je vyseklý tím, co nevidíme v galaktické rovině. No a tohle je ten úplně první, ten dvoumikronový celooblohový projekt. Tady ještě u těch čtverečků, já se přiznám, že jsem teda chvilku váhal, co to je vlastně za znak, a ten znak, nakonec jsem přišel na to, že jsou to čtvereční stupně. Takže vidíte rozsah jako těch jednotlivých zobrazovacích polí. No a tady je jenom takové letmé nabídnutí toho, co vzešlo z dat napozorovaných tou šestistupňovou prohlídkou. Potom, kdo by měl zájem, tak si může tady na tady této adrese od pana Fajera ty špeky prohlédnout detailněji. Ten vesmír, který byl to zobrazen, má samozřejmě za základ galaktické viditelné objekty, on má přesah do infračervené oblasti a je to všechno zobrazeno nějakým softwarem, který je pojmenován Labyrint. Některé ty struktury se zdají být až velmi pravidelné, jako je třeba tady něco takového. A ta vláknitá struktura jako byla potvrzená i na dalších měřících, trochu detailnějších jako než z těch předchozích přehlídek. Tady takové propletence se postupně v různých vzdálenostech, v různých těch oblastech různě spojují a končí v takovýchto velkých útvarech, které mají zase jinou strukturu, jinou hustotu toho galaktického okolí. Pro velikost, tady je vždycky udána nějaká šíře toho snímku, jakože tady se pohybujeme v té vzdálenosti, která je zobrazena, jako je na úrovni zhruba tak asi 500 miliard světelných roků. Ty prázdné bubliny jako prázdná místa jako jsou opravdu někdy velmi rozlehlé. Tady je, tohle je část, kterou díky galaxii nevidíme, tohle je ta severní část galaktické roviny, tohle je ta jižní část, tady je ta kupa v paně slíbená. A když půjdete ještě dál, tak se tam objevuje ta Schuplyho koncentrace, která byla známá už od někdy 40. let minulého století, a tady je detailní pohled na oblast, která je vlastně jako nejhustší, nejrozsáhlejší. Jsou tam v různých vzdálenostech také, kromě takových vláken, poznány různé stěny, které jsou z těch vláken spletené. Ty první prohlídky, které se dostaly někam do vzdálenosti asi těch jenom půl miliardy světelných roků, jako tak v 80. letech byla pojmenovaná nalezená taková první stěna, která byla pojmenována Velká zeď. Při té slonově prohlídce oblohy v tom infračerveném oboru byla nalezena ještě další, která je zhruba dvakrát tak daleko, ale mnohem rozsáhlejší struktura. A tady tahle ta část, tak ta je z té šesti, tady tyto dva klíny, tak to jsou klíny, které jsou z té šestistupňové prohlídky. Tady je ta Schuplyho koncentrace, taková obrovská struktura, viditelná. Když bychom to celé promítli
z takového pohledu zvenku, jako kdybychom se pokusili poodstoupit z toho našeho místa, tak se ty objekty budou v tom prostoru nacházet takhle nějak rozeskládané. Tohle je ta supergalaktická rovina a to je jenom ta blízká část, jako když se k tomu dodají další a další a další oblasti, tak to tady tímto směrem jako se dostaneme k té oblasti souhvězdí Panny. Tady dole je viditelná ta velká stěna a v celé té části, když se do toho začnou dodávat další a další svítící objekty pro ty galaxie, které, tak se začínají objevovat ty obří bubliny. Když bychom se snažili prohlédnout vesmír v různých světlech, které jsou k dispozici, či budeme vycházet z toho výkladného světla, tak uvidíme mléčnou dráhu, tak jak ji běžně známe z oblohy. A teď ji zobrazíme v těch vzdálenějších a delších lunových délkách až po nějaké mikrovlnné záření, kde když bychom zvýšili kontrast, jako tak získáme takovouto mapu, která třeba tady část na tom krásném plakátu plánované sondy Planck je vykreslená, tak nám tvoří takovou hranici, takový vlastně podklad pro pozorování a proměřování těch blízkých struktur a můžeme vůči nim vztáhnout právě určitou mikrovlnnému záření, můžeme vztáhnout ty pohyby a známé rozložení tady těchto pletenců, stěn a vláken. Čili tohle je krabice, která tam byla i na tom předchozím pohybujícím se obrázku. Velikost celého tady tohoto je tuším kolem asi půl miliardy světelných roků. A tady nahoře se objevují v té části takové tři rozpoznané obří bubliny. Tady ty barevné čárky, co tam jsou, tak to jsou čárky, které zobrazují vlastně složky vektorů, které jsou určené pohybem k té kupě galaxií v Panně a k té části, která je někde u toho velkého atraktoru a té Sheplyho koncentrace. Je zajímavé, že tady tyhle ty tři bubliny, které tam jsou, tak ty jakoby odtlačovaly celou tu místní skupinu ven, jako kdyby se to celé, jako kdyby celý ten prostor se nafukoval. Tady je vidět, kde v tom úplně drobné měřítku uprostřed ty části jsou a ta hnědá část, která tam je, ta hnědá šipka, tak to je vlastně směr celého pohybu, celé této soustavy jako vůči tomu mikrovlnnému záření pozadí, které tam bylo na tom předchozím obrázku. Když bych k tomu doplnil ještě další způsob zobrazování,
který je v současné době, říkal jsem, že těch převídek je mnoho, zaměřen na rozpoznávání galaktických hub, které jsou ale obří a velmi daleko a velmi rozsáhlé, jsou, je to popisováno jako vyhledávání velmi hmotných galaktických hub, tak ten projekt je zaměřený na červený posuv větší jak 0,3, zatím dál než do oblasti 0,6 se v tomto snímkování nedostal. Základem je katalog pořízený družicí Rosat začátkem 80. let. A tady na tomto snímku je vidět, jak asi ta struktura takovéto oblasti je rozsáhlá. Ten objekt je ten, který je zobrazený tady, tak si vezmete, že tohle stojí nějakých v měřítkách, je to velikost zhruba jedné, dvou hodin, což je něco na obloze víceméně nepředstavitelného jako objekt. Takhle veliké jsou na obloze třeba mraky, ale není tam nic v astronomii takto velikého. Jako v astronomii může být tak veliká třeba kometa na obloze, což je ale objekt, který se pohybuje ve sluneční soustavě. Měsíc nebo slunce má půl stupně. Jo, tady máte 18 hodin, 17 hodin, či to je 15 stupňů, to je něco obrovského, takové to mračné. Teď to mračné vzdálenosti 5 miliard světelných roků. Tohle je vrstevnicová mapa, která je pořízená družicí Chandra. Tady je detail z té vrstevnicové mapy, tady této severní části. Na dalším snímku je obrázek, jak vypadá taková struktura. Tohle je milion parseků, měřítko v té vzdálenosti. Má to červený posuv takto extrémní a jsou tam popsány čtyři takovéto velké oblasti, jako které se vzájemně vůči sobě různě pohybují. Délka celého toho vlákna, tady, který je ten filament takto popsán, jako by měla být zhruba asi 13 milionů světelných roků, což je něco takto souvislého, takto obrovského v astronomii, vlastně to, co nevídané. Tohle, aby to nebylo jednoduché, jenom takové připomenutí, že když se budeme dívat do velkých vzdáleností, tak nám v tom může bránit to, co je mezi objektem, na který se díváme, a nám jako pozorovatelem, že pokud já vidím na obloze něco, že je tady, tak to světlo k nám procházelo různou cestou. Ono to nemusí být přímo tady, ty obrazy jsou velmi zkreslené. A v současné době, co se týče největších struktur, které vůbec můžeme znát a rozpoznávat, tak ty jsou otisklé, anebo jejich původ bychom dokázali nalézt právě v tom relitním záření. Víme, že tam nějaké struktury jsou, nějak z této doby se začaly potom vytvářet hvězdy, galaxie, jak tohle to celé probíhalo, bohužel zatím astronomie nezná. A ten úsek, který jsem teď popisoval, to je ta stěny, vlákna a takovéto velkorozměrové struktury, tak to je jenom to, co vidíme v tom velmi blízkém okolí. Jaké je propojení mezi těmito strukturami a mezi tím horizontem,
A jaká je náplň vesmíru, tak to si myslím, že k tomu se ještě postupně v budoucnu astronomie dopracuje. Tím bych své povídání uzavřel. Děkujeme, to bylo ještě chvilka na dotazy, připomínky. Možná bych začal jenom tím, že ten maximální rozměr vesmíru je asi 5000 megaparsek. Čili to, co jsme tam viděli, jsou úseky malé a jiné dost velké. Asi nějaké dotazy? Jak vůbec můžeme měřit vzdálenost v tom vesmíru, když vlastně koukáme z jednoho bodu? No, blbě. Vzdálenosti se ve smíru dají měřit, čím je to blíž, jako tak tím je možné samozřejmě mít ta měření přesnější. Ve sluneční soustavě se pohybujete s paralaxou, to znáte asi, jako, že se měří z dvou nějakých vzdálených míst. Když se tato měření prokombinují potom s tím, s těmi objekty, které jsou třeba v blízkých galaxiích, tak už v 20. letech byla popsána a vlastně na základě toho byly kalibrované ty vzdálenosti Hubbleových prvních snímků, taková metoda pomocí proměnných hvězd, CFEI, kdy perioda změny jasnosti té hvězdy závisí také na její svítivosti a její absolutní svítivosti, jako protože vlastně ta hvězda podléhá určitému konkrétnímu mechanismu, proč mění tu periodu. Těch typů je hodně, ale je možné měřit ty vzdálenosti objektů, ve kterých se tyhle CFEIdy nacházejí. Právě tím, že změříte periodu, změříte zdánlivou jasnost, víte, jak by ta hvězda měla svítit absolutně a z toho si odečtete vzdálenost. Ale ty CFEIdy samozřejmě nejsou vidět do nekonečné. Potřebujete na větší a větší vzdálenosti něco, co svítí víc, a pokud se budeme pohybovat v těchto vzdálenostech, tak potřebujete něco, co svítí aspoň jako galaxie. A tam už nastupuje v současné době používaná metoda Supernov 1A, jako, což jsou takové standardní svíčky na ty největší vzdálenosti. Jako, to je něco podobného jako u těch CFEId, jako, protože víte, jak by to mělo probíhat. A ta supernova opravdu září, zhruba tak asi jako galaxie. A tohle to je možné kombinovat právě s měřením rychlosti vzdalování. Takže na určitých škálách je možné tady tyto dvě metody porovnat a kalibrovat vzájemně. Samozřejmě je s tím trochu problém, jako pokud byste předpokládal, že ten vesmír se rozpíná na všechny strany stejně, rozpíná se stejně rychle, tak musíte napřed odečíst všechny pohyby, které by vám k tomu bránily, a pak můžete začít tady s touhle kalibrací. Takže to měření vzdálenosti takto spolehlivé je někde, končí někde na té hranici těch 2 miliard světelných roků. Jako když půjdete dál, jo, to bylo vidět tady na těch přehlídkách, že vlastně dál už prostě nevidíte zbytek lesa. Jo. Když půjdete dál, existují objekty, které jsou vidět do vzdálenosti nějakých 12-13 miliard světelných roků. Jako, a to jsou pouze úzké průhledy, jako velmi úzké výhledy přes něco, co vám nebrání jako v tom výhledu. Ale vy nemáte nikde jistotu, jako, že když byste z toho udělal celou kouli, že to takhle jako v tom výhledu vypadá všude. Takže tam je trošku problém. V těch velkých vzdálenostech se používají ty supernovy 1A, ale je to takhle kalibrované, ale vlastně zatím žádná jiná metoda na to není. Jo. Děkuju. Vy jste tu několikrát zmínil tu temnou hmotu a já bych se chtěl zeptat, jaký je teda hlavní důvod k tomu, že astronomové musí s tímto pojmem pracovat, protože to musí ta hmota existovat.
jaký je důvod k tomu, že astronomové s tím musí pracovat? No, astronomové s tím pracovat nemusí, ale prostě oni vědí, že něco, co způsobuje jevy, které pozorujeme, bylo rozpoznáno a popsáno a pojmenováno jako temná hmota. No a pokud se v té astronomii začnete na vážno zabývat takovýmito objekty, tak prostě to musíte tu temnou hmotu brát v úvahu. Tam jiná možnost není. To nemůžete vyloučit z těch teorií a vysvětlení něco, co evidentně existuje. Právě třeba, když jsem mluvil o tom velkém atraktoru, tak tam bylo zajímavé, že já jsem to možná nedopověděl, protože očekávám, že většina z vás si koupí tu knížku a přečte si to tam. Ale ti lidé přišli s tím objevem, publikovali ho v roce 87. A bylo to něco podobného, bylo to dost podobný poprask, jako když Edwin Hubble publikoval vzdalování galaxií. Prostě astronomie na to nebyla připravená, že něco takového se děje. A většina těch astronomů, kteří se začali zabývat nerovnoměrnostmi tady v těchto rychlostních polích, tak nakonec museli přiznat, že existují takovéto obrovské rozdíly v rychlostech těchto struktur, ale až teprve v roce 2004 byl publikován první souhrnný článek, který vysvětlil, proč ten pohyb nastává, jak ten pohyb je možné dnes identifikovat jako něco, co je způsobeno právě kombinací běžné hmoty, horkého plynu a temné hmoty také. Tady to vlákno, které jsem ukazoval jako poslední, to je zpráva, tuším, která vyšla, je publikovaná někdy 4. dubna na stránkách Randallova observatoře Chandra. Tak tam je uvedeno, že celé tohle vlákno je složeno z 5% nějaké svítící hmoty, dalších 15% je ten horký plyn, který ta Chandra pozorovala, a 80% je temná hmota v tomto vláku. U toho velkého atraktoru je to něco podobného. Tam je taky prostě takový obří úzel temné hmoty, který prostě pro ty běžné přístroje není vidět. Takže bohužel astronomové, ať chtějí nebo nechtějí, tak s tím prostě pracují. A nebo nemusíte s tím chtít pracovat, nikdo vás to nenutí. Těm bubinám, jestli existuje nějaká teorie, co to vlastně znamená bubina, co to jako, tak co je uvnitř, proč to tam je, proč to tak hodí, proč to vytačuje? No, co je uvnitř, proč to tam je, to bych také rád věděl. Při té šestistupňové prohlídce, tak tam statisticky ti zpracovatelé uvádí, že zhruba tak asi jenom 1% těch galaxií nebo 1% těch zobrazených objektů je někde uvnitř těch bublin. Všechno ostatní v té provazcové struktuře je někde v těch provazcích. A existují počítačové simulace, jako které kombinují různě horký plyn v různých poměrech právě s tou temnou hmotou a s takovými to složeninami možná jste se dostal někdy v takové zajímavé simulaci taky z toho Max Planckova institutu, jmenuje se to simulace Millennium. A tam je nádherně ukázané, je tam tuším snad asi 10 miliard jednotek do toho zahrnutých a ta struktura takto prostě se ten plyn začne postupně vyvíjet, když ho správně namíchá. Nakolik to opravdu odpovídá tomu reálnému stavu vesmíru a jestli to takhle probíhalo, nevíme, ale prostě vypadá to podobně, když necháte ten plyn podle toho, co dneska je možné to zadat,
se takto nějak postupně vyvíjet, tak on vám vytvoří takovou houbovitou strukturu a postupně se budou ta vlákna zahušťovat a ty bubliny zvětšovat. Když jste říkal, že se nedá dohlídnout vlastně za to centrum té galaxie, a takhle se využít nějaký gravitační čoček nebo tak? No tak je to něco takové, jako kdybyste se z této místnosti chtěl podívat na kulaté náměstí. Prostě můžete použít nějaké různé zobrazovací metody, jako to jde. Že prostě máte tady jednu zeď a za ní máte chodbu a pak máte něco, jako tak prostě to je asi ten, jako můžete strčit jedno zrcadlo na střechu, druhé zrcadlo tady do okna a třeba tam uvidíte. Jo? Ale u té galaxie to jedno zrcadlo by bylo daleko třeba nějakých 5000 roků a druhé zrcadlo by mělo být aspoň třeba těch 50, aby jste tam něco takového viděl. Náhodně se dalo něco, ale... Prostě existuje dneska v pozorovací astronomii vlastně jenom jeden možný druh nebo způsob, jakým můžete něco zobrazit na elektromagnetické záření. A prostě to, když vám nepřijde, tak prostě nic nevidíte. Když máte mezi tím zdrojem a vámi nějakou překážku, přes kterou to záření neprojde, jako ať má jakoukoliv volnou délku, tak prostě nevíte, co za tou překážkou je. No, pokud si tam nenajde nějaké okénko. Pokud si... Jo, jádro galaxie je popsáno docela slušně dneska díky rentgenové astronomii a díky infračervené astronomii. V viditelném oboru je to prostě neprůhledná oblast. No ale díky tady těmto dvou vlnovým délkám jako to možné je, ale zase ty možnosti nejsou nekonečné. Tak prosím, probíhají další nějaké projekty, předníky od Volkera, přesně o Valinu? No, třeba tady ten šestistupňový Čerlíkový projekt, který jsem tady ukazoval, tak ten vlastně vycházel z těch předchozích. On sice sbíral data nějaké 4 roky, ale v současné době to se bude ještě velmi dlouho zpracovávat. Vlastně ta data jsou zdrojem dalších a dalších možností, co se s tím dá dělat. Tohle, co jsem ukázal úplně na závěr, ten vlastně to 13 milionů světelných roků dlouhé vlákno, které bylo objevené Chandrou, tak to je založené na přehlídkovém projektu z toho Rosatu, který byl publikován už v roce 83. A na základě tady těchto katalogů vlastně byly vytipovány objekty, jako kde by bylo možné něco takového hledat. Těch objektů je asi 100. A v současné době jako probíhá mapování přes různé vlnové délky právě tady stovky těchto objektů. Cílem je zjistit, zda opravdu tedy jsou to objekty, které jsou takto vzdálené, takto jasné, takto rozsáhlé. Když máte něco velkého 15 stupňů na průměrové vzdálenosti těch 5 miliard roků, jako tak je to obrovská struktura. Ale zase prozatím pro většinu tady těchto interpretací, tak já vím, že tady tyto tři přehlídky, které jsem ukazoval, jsou základ, jako a nic tak rozsáhlého neprobíhá. Jako ta slonová přehlídka, to SDSS, jako tak to, že to běží už 9 let, jako, tak to je spíš výjimka. Jako většina těch projektů byla jen na několik roků. Existují přehlídky v úzkých obojech, v úzkých výsecích, ale ty nejsou celooblohové. Tak jako má třeba Hubble
hluboké pole, jako a potom ultrahluboké pole, tak tady tyto oblasti byly zkombinovány s infračervenými daty, jako ze spíceného dalekohledu, nebo s daty z té přehlídky Chandra. A díky tomu třeba existují dneska ty mapy skryté hmoty, mapy temné hmoty na tady těchto úzkých výsecích. Jako. Ale nevím o tom, že by byl takhle celooblohový nějaký rozsáhlý projekt jiný, než tady tyhle ty čtyři, co jsem tady ukázal. Prosím vás, když bychom spočítali rychlost z červeného posuvu při různých vlnových délkách, dostanete vždycky tu samou rychlost? Přesně? Já myslím, že tam to nemělo, tady se nemělo posunout, tam se to udělal, zpětlou se posunout jako celý. Nevím, že by někde byli. No takhle, že jo, astronomové stanovují rychlost vzdalování z červeného posunu, ale teď jde o to, jakou k tomu vzali vlnovou délku, protože z jednoho a téhož objektu. Já spíš se snažím přijít na to, jak, kam ta otázka míří. Já zatím, když to začnu rozmotávat, obecně samozřejmě pokud jde o jeden zdroj, který vysílá spojité spektrum, tak by podle toho, co víme, jak je interpretován Dopplerův jev, tak by mělo dojít k posunu víceméně stejnému jako na všech vlnových délkách. Bohužel tady u těchto vzdáleností, o kterých jsem hovořil, jsou vlastně dva takové zádrhele. Jednak, že veškeré ty přehlídky, které jsem tady ukazoval, a prakticky všechno, co v té pozorovací astronomii existuje, tak pozoruje, tak vychází vždycky z nějakého vymezeného spektrálního úseku. Ty dalekohledy prostě pozorují vzdálené objekty v infračervené oblasti, protože teprve v této jsou viditelné. No ten zdroj už je tak posunutý do té červené oblasti, jakože už se v té viditelné oblasti neprojevuje a musí teda to použít infračervený dalekohled. To je jeden problém. Další problém je, že vlastně ten červený posuv v těchto vzdálenostech, těch miliard světelných roků, už začíná být otázkou, čím je vlastně způsobován. Já jsem tam nabízel jedno řešení, jakože je to vlastně nějaký posun vlnových délek, je to poměr rychlosti zdroje, rychlosti světla, jak to lze. Ale obecně, když budete pročítat různé elaboráty, které se zabývají jako tady těmito vzdálenými objekty, jako je, tak červený posuv je tam výhradně definován jako rozdíl mezi tím, co napozorujete, a emisí ze zdroje. Málo kde se někdo odváží interpretovat, čím je ten rozdíl způsobený. Já bych tomu jenom, on je rozdíl, jestli to je typu Dopplerovský nebo co to je, že jo? Protože tady máme kosmologický červený posuv, to je něco jiného. Kosmologický červený posuv je způsobený expanzí a tam to delta lambda ku lambda je dáno takzvanou expanzní funkcí. A jenom první člen Taylorova rozvoje mi koinciduje s Dopplerovým jevem. Takže tady musím rozlišovat, co je Dopplerovský červený posuv a ta interpretace přes rychlosti a co je kosmologický červený posuv, což je ten skutečný červený posuv způsobený expanzí vesmíru. To jsou dvě různé věci, to jsou dva různé červené posuvy. Tam je ještě taky jedna dost možná jako související odpověď s tím, že vlastně ty vzdálenosti se určují jenom na pozorovanou rychlosti. Oni už se neinterpretují jako přes Hubbleův zákon nebo přes nějaké takovéto možné další vysvětlení, jako jak by ten vesmír se měl rozpínat, kdyby to bylo tak a tak. Prostě vy napozorujete rychlost a ten objekt je pro vás v takové rychlosti, k
která je interpretovaná jako vzdálenost. Nezávislé proměna je Z. Ano, to je všechno. Pomenu připomínku, svého času se ukazovalo, byla nějaká představa, že okolo Z se rovná 3 nebo kolik, že tam je příliš mnoho objektů, které se pohybují s takovým. A pak se ukázalo prostě, že to je jednoduché. Je to takový rudý posun, červený posun, takový recept, ano, kdy právě Leibniz alfa byl základní čára orgoníku a spadla do viditelného spektra. A všechny objekty září, hlavně na Leibniz alfa. Proto najednou se ty trojkové zety detekovat především. Takže, když nejsou dotazy, ještě jednou poděkujeme přednášejícímu.